to děláš ty. Not again. Počkej, ty si mě pamatuješ? No jistě, že to dělal on. Jistě, že to dělal on. Kdo jiný by to dělal, viď? To je pravda. Mačkej to dole. Teleport. Yes. Díky. A mě se krav. Karma se ti dostane. Tyba díky. Yes. Hele, krav. Krav. Krau, pamatuješ si mě? Co jsi přišel? Ale... Popravíme tě. Dobrý, no. Já ti budu stát v cestě. Chcete. Aha. Parňa! A pomohl to. Pojďte za mě, pojďte. Jo, no. By the way, měl jsem dobrý teleport přímo před DVC14. Vyplatí se. Koukej, jak mě to neportne. I mean... kdo pak to tam je, doktore? Kdo je za to bráno? Hele, můžeš hádat podle těch kroků. Cože? Kdo tam je? Poslouchej. Ano. Krau? Co to je? Ty jsi vrde. Za to, že jsi něčil to, tak jdeš se mnou. Jak si to? Jak si našel tu sračku? Pojď se mnou. Pojď za mnou. Pojď za mnou. OK. Musíme gate A pře na gate B, doktor. Tak kde je gate B? Ano, co pak? Ty pičo, neblbněte, jsem byl zatčenej, ne? Jsem byl zatčenej, ne? Máš tady doktora na zdi. A kurva! Ty jsi mi zabil pejna. Ne, to není možný. Já jsem si říkal, že tam je nikdo v rohu, ale zvíš, no, že se neutočí. Vůd? Tohle to je nějaká blbost. Ty jsi to úplně. Bracho, to je nejvíc homoklára tady to. Ten frimovetk. Boš. Pojďme. Bojne. To bylo špatný nápad. To byl ten zombie summer. Jakej ty summer, bracho? Žádný server nebude. A vidíš, plus, on to může... Víš, že tam, že dostaneš viac týdě tomu za scientistou, jako za oni, za D-Boyout, čiže... No to tam všechno je naživo. Ten kdo se teď přeměnil na 9th for scientistu. Přebyl scientista? Will fucking shit. No shit, Sherlock. Mrtvej. Ty není dobrý. Tak.
přes tu Tesu nejdu. Tak. Oh, bug. Ah, fuck. Co mě prozradil? Počítač? Ano, počítač. Tak ten je dobrý. Ne, není, protože počítač není. Tak. Se neumím trefit dneska. Co je to za časování? Tyhle dveře v Heavenně jsou hrozný, vidíš jo? Tak jako... Natáčím to tak, jestli mě zabije, tak... Vážně. Je to granát. Pojď. Potom tam hodím svoj, potom tam hodím svoji myškavěc. Sebe já, ale. Co už je to? The science guy. Nemůžu počkat na všechny, když nás je tak málo. Nemůžu, lebo jsou bych prahli. Je jich chyba, oni můžou. Jak no. Ale potom aj my. Ne.
Oni odlákají pozornost. No, dobré, jdeme zpět. OK, vidíme, vidíme! Není tady za... Že nejde tak, jo? To by Jura nešel. Hnedka půjdeme zpátky. Jdeme, jestli tam někdo byl, ale nejdej si mrtvej. Jdeme do vnitř. Jdeme na bohy. A se dokoukme dolů, I am scared. Co kdybychom to zkusili prostě instě na YOLO způsobou za... Ještě, pojď. Dáte, hele, Olako, dělej, omluv se, no, prohlédl se mi v provozní výterko, nevím, jak dlouho tu budu, protože je to hodně moc kvůli. Myslím si, že po mně bude, se snažím asi vyprovokovat. No, anyway, co bych vám tak řekl a pověděl.